By a jeho dobrodružná cesta. Byl jednou jeden malý kluk jménem By. Jednoho dne se rozhodl, že se vydá na dobrodružnou cestu do světa. Nejdříve si vzal koloběžku a jel kolem domu. Potom si vzal kolo a projel celé město. Když už byl Bí unavený, počkal si na autobus. Pak se rozhodl vyzkoušet metro a jel pod zemí. Z metra přestoupil na tramvaj, z tramvaje přestoupil na vlak, dojel až k řece, kde se plavil na lodi. Potom si půjčil motorku a vyrazil do hor. Letěl balónem a z nebe viděl všechna místa v České republice. Pak si objednal taxi a jel na letiště. Chtěl letět letadlem a podívat se také do zahraničí. Po návratu si pro By přijeli rodiče a jeli domů autem. Doma vyprávěl rodičům, jak jel na koloběžce, na kole, autobusem, metrem, tramvají, vlakem, lodí, na motorce, balónem, taxi, letadlem a autem. Na světě existuje tolik dopravních prostředků a všechny jsou zajímavé. By a jeho dobrodružná cesta. Byl jednou jeden malý kluk jménem By. Jednoho dne se rozhodl, že se vydá na dobrodružnou cestu do světa. Nejdříve si vzal koloběžku a jel kolem domu. Potom si vzal kolo a projel celé město. Když už byl Bí unavený, počkal si na autobus. Pak se rozhodl vyzkoušet metro a jel pod zemí. Z metra přestoupil na tramvaj, z tramvaje přestoupil na vlak, dojel až k řece, kde se plavil na lodi. Potom si půjčil motorku a vyrazil do hor. Letěl balónem a z nebe viděl všechna místa v České republice. Pak si objednal taxi a jel na letiště. Chtěl letět letadlem a podívat se také do zahraničí. Po návratu si pro By přijeli rodiče a jeli domů autem.
Doma vyprávěl rodičům, jak jel na koloběžce, na kole, autobusem, metrem, tramvají, vlakem, lodí, na motorce, balónem, taxi, letadlem a autem. Na světě existuje tolik dopravních prostředků a všechny jsou zajímavé.